otázka, jak se vám tady dneska hrálo? Jaká byla atmosféra? Právě. Hrálo se nám skvěle, atmosféra parádní. Parádní a i jako loni, jezdíme sem rádi. A to jsem se právě chtěla zeptat, hrajete tady už podruhé. Vidíte nějakou změnu oproti tomu předešlému ročníku? Já vidím změnu v počtu lidí, že je víc lidí, což je skvělý. A tady je standardem prostě kvalitní aparát. To je zvuk na pódiu i venku, takže paráda. Chystáte něco letos pro své fanoušky? Máte nějaké koncerty, bude tour nebo nějaké novinky? Nějaké koncerty máme? Tour určitě ne. Tour asi ne, no. To je s přestávkama vždycky, to tour třeba 14 dní přestávku máme, pak zase hrajeme, a pak zase 14 dní přestávka a zase hrajeme. Rozkouskovaný tour. Tak jestli to můžu zhruba vyjmenovat, tak Czech Dead Fest, to je nejbližší. Červen Kostelec, Červen Června. Potom Varnsdorf Fest, taky nevím, co je. Fest. Sušice Fest, ten je skvělý. Metal Madness, ano. Ano. No, středy před K2, to nikdo nezná. To dětičáci budou vědět. Jasně, jasně, tam je takový klub K2 a tam se hraje celý leto, vlastně každou středu, je to zadarmo. Takže se tam sejde většinou docela dost lidí. No. Každopádně všechny ty koncerty jsou vlastně na našem Benzónu, na hledání, i ty data. A ještě Bodňanský Fest. Profest. Kaprofest. To je taky vlastně zdarma. To jsou sami festiáky zadarmo, dneska to je debat. Chtěli byste ještě něco dodat svým fanouškům? Nějaký vzkaz? No, že máme strašně rádi. A čekají na koncerty. Tak jako a že si vážíme, když někdo přijde a podá ruku, že to bylo skvělý, tak jako je to moc hezký. To se nám tady stalo právě taky, což nás strašně těší. Některý lidi, kteří nás třeba ještě neslyšeli a líbilo se jim to. Tak to potom potěší, že jo? A baví. Takže jak jste slyšeli, chodíte na koncerty a tohle byly Kolb a Rock Metal Clubs. Kolb.